Kurva, tak vole. Dušane, vole, tak to vem. Online servisu. Ježiši Maria. Piča, to funguje, vole, já, vole, ne, to je jak ta piča azijská, vole, kurva. Tak do piči, vole, já si co dělám, vole, kurva. A furt tady jde, vole. No, už je tam Dušan, vole, ne. No, už jsem, no. No, tak dobrý, fajn, vole, motačka jak cip na půl dňa, vole. Ježišmarja, vole, já mám 160 kvadrily. Humbem budeme hrát jenom i 3? Já nevím, co jsi tam zadal, vole. No, já nevím, to nenamotalo žádný hráče, vole. Já nevím, počkej. Nepočítaj nějaký mutak. Control. No ne. Asi. No. Já chci svýho hajzla, jaký to bylo. No, tak tady, vole, co krás. Round loss, vole. Ty pičo, tady čekáš hodinu na to, aby tě to dalo, vole, do prdele. Ochu to padá, ty pičo, celou dobu. A pak kurva to, vole, do piči. Nás to hodí do... Jak se z toho výží, to řve jako kot, vole. To padá, ty pičo, hodinu pro to, aby se došli do prdele, vole. Ty to spadlo. Já ne. Nahned, vole, motej PUBG, vole, já ne. Kde je Dušan zas, vole, prostě to spadlo. Ne, jo. Ochu, vole, jde na PUBG, vole, tohle je, vole, hodzovo. Já to libu, vole, já to ne. Co to je za tý zapl? Já to libu, vole, já to ne. Ochu pičo, toto ne, vole. Ochu, tak dáš... Zlatý PUBG, já jsem vám to říkal, PUBG, vole, a nic se takyho se tady nebude stávat, vole. Zahrajeme si, zalutíme si, vole, jedno za půl hodiny, rypnem, vole, pohoda. Je pravda, že jsem si ještě dneska nezahrál, vole. Hrajem 2 hodiny a fakt jsem si nezahrál, vole. Já už to nechávám na to nahrávání puštěný, vole, já to tam dám pičo celý na ten YouTube, vole. Taková hra to vydá. Já vám posílám ten invite, můžete to please ochu, vzít. Já ochu, mě tady nic nepřišlo ještě ani, vole. Ochu, zelenka, send. Zelenka, send. A nic, vole, já tady nic nevidím, vole. Já ale to je jakýsi black, vole, market, vole, hababu byla, vole. Ale invite nic, vole. Zelenka, se. No, teď po... tady nějaký invite, vole. Tak jo, tak to ber. No, já vám fajn, jo? Nevím, ty je. Stejně ti to spadne, vole, tak to neřeš. To je úplně jedno, vole. Bez takový tény se to padá, vole, ty pesný, vole. Chuje si, no dobrý, že nás to nedalo, vole, do prohrané hry, vole. No a najednou motačka, vole, jenom 7 sekund, vole. To jde kola z Dedonde, vole, ty pičo, vole, že bude žrát, vole, tam někde. Hochu, vole, já už, vole, nevím, co tady s tím mám dělat, vole. In... Tři... Ne. Nespadlo. Dva? Nespadlo ti to. Ne, chystá se to spadnout. Ne, prosím. Medic on mission. Jede ti to? Jo. Jak dlouho? Zatím. Allah Akbar! Drž rypák. Allah Akbar! Mám dělat tady teďka. Control. Dekle, Turci, hrajem, Turci. Můžu s tím jednem. Ušiku, jdu za tebou, jo? Au. Au. Taking Alpha. Enemies contesting Alpha. Jsi nešpojil. Jo, tady stream posím. A capturing Ačko. No to je šabice. Max, duck down. Aaaa, jde tam vzadu! Hostile eliminate. Trochu ten mě vypl jak malý děcko ten borec, vole. Return to combat zone, vole.
Já si prdel, mě to zabilo, vole, protože jsem nebyl v combat zone. Race up's good to go. Tak proč se tam dá chodit do té kundoviny, když vole mě to pak zabije, vole. No ne, to jede a my jsme všichni ve hře, to není možný. No ale vole, na půl hodiny, vole. Na půl minuty, vole. Ochu. No, jsem první kill, vole. Můj první kill, vole. Tactical reinforcement available. Píče, zase 8 vteřin čekám. Marks are contesting all zones. Capturing A. Flag is dropping. Dva killy. O co tady vůbec jde? O co tady musíš zajít k tomu capture a stát tam, dokud to nezaberem, vole. We're almost out of flash. Proč mě nejde brat to? Assault pack right here. Enemies are contesting zone B. Nemůžu dát lekár. Our tactical boy beacon is offline. Slyšel, tam se něco bude dít, tam... Alpha lockdown. Jsme to zabrali? Jo, zabrali. Kam mám jít teď? No na Ačko nebo na Bčko, stůj tam, dokud to... No jako to tady musím trčet teď? Já jsem vám tady dal náboje, pojďte Dušané, tady jsou náboje. Another satisfied customer. To je můj věc, co mám dělat, dávat náboje. No teď to tady musíme hlídat, jo teda? Jo. Dokud to nezabereš. Cože zabrali? Já myslím, že už máme oboje zabrané. Enemies contesting Bravo. Já jdu za koněm, vole. Pičo! Pičo! To jich je tak 20, nechoď tam, vůbec tam nechoď, vole. Já mám heal. Já? Nás tak může rozbit oba. Zvedni mě, zvedni mě. Hostiles contesting Bravo. No nemusíš čekat na nic, zmašeš mezereník a to ty hodí hned dohodit. Já vím, on se díval na replay a já jsem to nechtěl říkat, ať se čeká. Co se teď děje, vole? Mačka píčo F a nic se neděje, vole. Mě dal někdo elektriku. Mně se to tady celý třepe, nic se neděje, vole. Prec, ej, vole, a já to mačkám jak piča a nic, vole. No a ty to vyplňuji. Jsme to prohra, jsme to prohráli, co seš? Tak první kolo. Mě to vyhodilo za zvole. Jdem rád, babčí, že to nemá cenu, vole. To je fakt pičovina, vole. To ne, vole. Jsem ten nehratelný, vole. Prevent hostile forces from taking our zones. Ten nedodělaný je zvoda. Ty jsi fakt v lobby, jo? Jo, já tu lobby. Piča, vole. Enemy. Hej, proč mě vždycky to na ranu, vole. They're taking Bravo. Ty to musíš naučit hrát, vole. Jako asi hej, no. To se nikdy nestane, protože to furt padá. Friendly tag deploy beacon offline. Take what you need. A stop, piči, já tady defending Ačko, vole. Já jsem druhý, no my jsme jenom tři v týmu, vole. Ochu, vol, já to, ne, vole, ne, mě to nebaví, vole, tady toto, vole. Kvůli tomu jsem nechtěl hrát PUBG, protože je to furt domrdaný, vole, a toto, vole, ne. To furt padá, vole, to mi to nebaví, tady toto. Krásných 60 dolarů, vole. To mohl mít, vole, něco. Jo, všetci mě vole. Já to líbuju, vole. To se hrajeme ve třech, vole, to nemá smysl. A proč jste vytřek, protože to všechno spadlo, vole. Hlavně tureckým velvyslancům to spadlo. Samozřejmě. Já jsem to líbil, vole. Jdem hrát PUBG? No a to... To nemáš stažený, dušiku? Nemám. To já to asi serem dneska, vole, mě to fakt nebaví tady toto. Nebo já mám jenom blackout, vole. Ne, já už nejdu.